Ahoj, já jsem Líba. Nebo Pepa. Já jsem Líba. Já jsem Pepa. Já jsem Marie. Já jsem Bohuš. Jirka. Já jsem Pepa. Já jsem Pepa. Petr. Já jsem taky Pepa. Já taky Pepíček. Ahoj, já jsem Pepa Miroslav. Pepa Miroslav. Já jsem křtěný Pepa, jinak Martin. Já jsem taky Pepa. Čau, Miloš, čau. A já jsem Jarda. Tady je Lek. Ne, tady je Žilka. Tady je Lek. Tak. Začínáme tady. Takže tady bude... Tady ten váš soused, jak se jmenuje? Ahoj. Usmívejte se. Je to na záznam. Tam se lidé do kamery. Tak jsem mámo vynášel papír a potkal jsem 6 papírů. Podívej se, jak mě zřídil. A ráno pojď si po policii. Pepo, Pepo. Nevadí ti, že jsi s tím papírem odešel už včera. Já jsem mluvil.